sledoval si u dalšího videa a z toho, jak byste se přihrál sobě, tak zase nebude fungovat zvuk, ani nevím kvůli čemu. Ale nevím, co mám dělat, napište mi, co mám dělat. Počkej, to není napsané, co mám dělat. Co nemám natáčet. Ale dneska máme 2 hodiny dílny. Máme asistentku, protože ten učitel bude 2 týdny nemocen. Takže budeme 2krát mít asistentku. A já v pátek nejdu na slova, protože jdu k psychologovi. Já ani nevím, co to je. Nebo jdu do školy k nám. Až půjdu v pátek ze školy, tak já půjdu domů, připravím se na pondělí. Jsem kámovi s mamkou, já půjdu ke kinu radši, tam mě čeká na bus, pojede moje kamarádka, tam si stavit sebou, protože tam si stáhnou kola, nějaký ty, ještě další hry, ale zadarmo. A jestli to máte, tak si taky stáhnete něco z toho, ale zdarma, ne za peníze. Takže budu asi ještě chvilku, za chvilku budu končit. Napište mi, dejte mi like, napište mi, co mám natáčet příští, a tak čus, ještě 2 minuty.